Herní notebooky bych osobně rozdělil asi do tří kategorií. Ty levné, které si kupujete spíš do školy a maximálně, abyste jenom rozjeli nějakou méně náročnou 3D hru, potom ty ve střední třídě, na kterých už si zahrajete prakticky cokoliv, i když ne na nejvyšší detaily, a jako poslední ty opravdu nejdražší, které jsou silnější než můj stolní počítač. A krom pořádné grafické karty mají taky často i hromadu vychytávek. A přesně to dělá právě Strix Car od Asusu. Nejenže v něm najdete pořádný hardware, ale za tu cenu dostanete i spoustu zajímavých maličkostí, se kterými Asus v této vyšší řadě strašně rád experimentuje. Nový lineup Strix Car notebooků se prodává v několika verzích. My tady máme konkrétně tu 15-palcovou, ale pokud byste radši větší notebook, prodávají se i 17-palcové varianty. Asi první, co vás nicméně na notebooku zaujme, je jeho design, který je podle mě tak akorát herní, ale přitom vás nebudou mít všichni v místnosti za šílence. Logo na zadní straně lehce svítí a pod klávesnicí najdete ještě další RGB, které notebook podsvisuje ze spoda. Samozřejmě nemusí vše svítit duhově, můžete si nastavit jakoukoliv barvu chcete a i si vypnout konkrétní části podsvícení, pokud třeba nechcete, aby vám notebook svítil ze stran. Celé tělo je pokryté kvalitním plastem, který působí na dotek pěkně měkce. Připravte se ale, že vaše otisky na něm uvidíte všude. Nám se ho ani nepodařilo na natáčení vyčistit. Oceňuju ale, že jde notebook otevřít i jednou rukou a zároveň celý otevírací mechanismus působí dostatečně robustně. Ze zadní strany najdete i takzvaný armor cap. V zásadě jde jenom o plastovou vyměnitelnou blbost, kterou můžete nahradit jednou ze dvou dalších, které přijdou s notebookem, podle toho, jaká barva se vám líbí nejvíc. A nebo si můžete najít na internetu 3D model, který Asus oficiálně poskytuje, a 3D vytisknout si vlastní armor cap. Jak říkám, je to blbost, ale je to pěkná blbost. Nejvíce mi ale na tomhle notebooku líbí opravdu velký touchpad se zabudovaným numpadem a podsvícená klávesnice, na které se píše skvěle. Klávesy mají pěkný feedback a díky tomu, že je celé tělo notebooku opravdu tuhé, se klávesnice na žádném místě neprohýbá. Vzhledem k tomu, že má notebook 15 palců, si mohl Asus dovolit i standardní rozložení šipek a dokonce nějaké klávesy navíc. Nahoře tedy najdete 5 programovatelných tlačítek a po straně jsou dedikované mediální klávesy. Nad tím jsou pak ještě status světýlka, která vám řeknou, jestli je notebook zaplý, nabíjí se a tak dále. Kvůli tomu, jak je monitor vyřízlý, jdou navíc vidět, i když počítač zavřete. A to je celkem cool. Jestli byste ale chtěli notebook používat na videohovory, tak budete mít smůlu, protože webkameru tady nenajdete. Stejně tak tady není ani čtečka otisku prstu, což bych u notebooku vyšší cenové kategorie opravdu očekával. Do Windowsu se tedy vždycky musíte přihlašovat heslem. Když už se ale do těch Windowsů dostanete, bude se na co dívat. 240 Hz 2K IPS panel se svítivostí 300 nitů je ideální pro hraní na cestách i doma a zároveň se perfektně hodí právě k výkonu tohohle notebooku. Navíc má poměr stran 16:10. A 100% pokrytí DCI P3 spektra, což je podle mě prostě pecka. Nakonfigurovat si tenhle notebook můžete od RTX 3060 až k 3080 Ti. My máme na testování takovou zlatou střední cestu se 3070 Ti, která vám vystačí na všechny moderní tituly. Co se pak týče procesoru, tak ve všech modelech najdeme nejvýkonnější kousek z poslední generace Intelu, tedy i9-12900H. Ten má 6 výkonnostních jader a 8 energeticky efektivních, které se používají při méně náročných činnostech, aby vám vydržela déle baterka. A samozřejmě horkou novinkou jsou DDR5 ramky s rychlostí 4800 MHz, kterých dovnitř můžete nacpat až 64 GB. I přes všechen tenhle hardware vám ale zůstane notebook naprosto potichu až do nějakých 60 stupňů, kdy se zapnou větráky. Při klasické kancelářské práci se tedy nemusíte bát, že byste rušili lidi okolo vás. Jakmile to ale je potřeba, mají větráky síly víc než dost a uchladí grafiku bez problémů. V Doomu Eternal jsme dosáhli na maximální detaily v nativním 2K rozlišení v průměru na 90 fps, přičemž se zapnutým DLSS na režim Performance jsme měli průměrně 115 fps. A když k tomu DLSS zapneme i Ray Tracing, snímky jsou stále překvapivě dobré, v průměru 97 fps. Takovou Forza Horizon 5 v nativním rozlišení jsme rozjeli na maximální detaily na 62 fps. Tím teda sice nevyužijete 240 Hz monitor, ale to se vám u podobných AAA her nepovede skoro nikde. Důležité je, že se Strix Car 15 bez problémů udrží na 60 fps i v těch nejnáročnějších hrách. A 240 Hz byste stejně chtěli využít především v kompetitivních titulech, jako je Valorant. A právě ty Strix rozjede bez problémů nad 300 fps. Podobně je to i v CSGO nebo LoLku.
Všechna tyto měření jsou samozřejmě dělané s notebookem zapojeným v síti. Pokud hrajete z baterky, náročné hry budou automaticky limitovány na 30 fps, abyste si udrželi aspoň hodinu a půl výdrže. Pokud ale na notebooku nebudete na cestách hrát, tahle 90 Wh baterka vydrží kolem 8 hodin, což je na herní notebook fakt dobrý. A je to taky z velké části, jak už jsem zmiňoval, právě kvůli nové generaci Intel procesorů. A pokud vám baterka dojde, v balení najdete obří 240W nabíječku, která vás dostane na 50% za 30 minut. Jenže tu byste samozřejmě nechtěli tahat sebou, takže dostanete ještě druhou nabíječku. 100W malou USB-C, kterou zároveň nabijete klidně i telefon a sluchátka. Mrzí mě maximálně, že od ní ten USB-C kabel nemůžu odpojit a použít ho třeba na přenášení dat mezi telefonem a notebookem. Mimochodem, můžeme ocenit, že Asus přemýšlel, když navrhoval chladící systém v tomhle notebooku. Všechno teplo jde totiž především na strany, vršek a úplný prostředek, takže oblasti kolem VASD, mezerníku a touchpadu jsou docela chladné, i když grafika pracuje naplno a nebudou vás tak při hraní pálit ruce. Režimy grafiky si navíc taky můžete přizpůsobit v softwaru Armory Crate, kde zároveň upravíte i RGB a další hardwareová nastavení notebooku. Stejně jako dřív, ale stále aplikace Armor Crate působí občas nedodělaně. Přestože má českou lokalizaci, někdy narazíte na dialog v angličtině a jednou jsem dokonce našel španělštinu. Větším problémem ale hlavně je, že se aplikace někdy kompletně zasekne a je potřeba ji restartovat. Nejde o vážný problém, nestávalo se mi to nějak často, ale očekával bych, že zrovna předinstalovaná Asus aplikace bude vyladěnější. Jo, a pamatujete, jak jsem na začátku mluvil o vychytávkách? Tak k notebooku dostanete malou, dalo by se říci NFC flešku, které Asus říká Keystone. A i když jde o zajímavý nápad, se kterým jsem si užil docela dost zábavy, k ničemu praktickému se Keystone vlastně úplně využít nedá. Celý nápad Keystoneu je založen na tom, že ho sebou nosíte na přibalené klíčence a můžete ho připojit do notebooku a použít ho jako takový autentifikační klíč. Dá se synchronizovat s Asus profilem, může vám při připojení otevřít nějakou aplikaci a po odpojení vás odhlásit, jenže do Windowsu vás už Keystone sám o sobě nepřihlásí a otvírání aplikací je taky limitované. Nemůžete s ním spustit BAT soubor, takže skripty jsou úplně mimo mísu a ani nejde otevřít konkrétní stránku v prohlížeči. Poslední užitečnou věcí by teda mohlo být odemčení skryté části disku, kam si můžete uložit důležité soubory. Jenže k tomu je potřeba stejně zadat heslo a to můžete zadat, i když není Keystone připojený. Takže ve finále je to zajímavý nápad, který pěkně rozsvítí notebook, když ho připojíte, ale praktické využití tady zatím úplně není. Nicméně, jak už jsem říkal, jsem rád, že Asus takhle experimentuje a třeba někdy v příští iteraci bude už Keystone lepší. Tak uvidíme. Co se pak týče fyzického rozhraní notebooku, tak tady si nemám na co stěžovat. Je tady podpora nejnovější Wi-Fi 6E a vzadu najdeme i 2,5 gigabitový LAN port. Hned vedle je místo pro napájení, HDMI 2.1 a dva USB-C Thunderbolt 4 konektory, z nichž jeden slouží jako nabíječka. Po straně jsou pak dva USB-A porty a klasický jack na sluchátka. K tomu všemu jsou tady i překvapivě dobré repráky s podporou Dolby Atmos. Rozmontovat notebook pak může vypadat trochu složitě, ale opravdu není. Stačí odšroubovat 11 klasických křížových šroubů, vzít nějaký kus plastu a s trochou síly, ale přitom hlavně opatrně, vypáčit panely od sebe. A dávejte si taky pozor na kabely pro RGB, které je potřeba odpojit. Jakmile je ale tenhle proces hotový, máte opravdu jednoduchý přístup k výměně ramek a NVMe SSD. V obou případech přitom Asus podporuje nejnovější standardy, takže ramky jsou už zmiňované DDR5 a NVMe rozhraní je PCIe Gen 4. Můžete teda v klidu používat SSDčka s rychlostí až 7000 MB za sekundu. Tady nahoře pak můžeme ještě pro zajímavost vidět chlazení grafiky a procesoru spolu s opravdu tenoučkými větráky. A úplně dole je snadno vyměnitelná baterka, což taky vždycky rád vidím. No a co víc říct, Asus ROG Strix Scar 15 je prostě notebook té nejvyšší třídy a podle toho taky vypadá. Ne všechny experimenty, které Asus zkouší, jsou v praxi použitelné, třeba jako Keystone, ale potom jiné maličkosti jako status světýlka, chytré odvádění tepla mimo klávesnici a programovatelné tlačítka navíc naopak oceníte. Nebo alespoň já jsem rozhodně ocenil. Co se pak výkonu týče, je to taky pecka. A myslím si, že pokud chcete v této kategorii vybírat, se Strix Scar 15 se nemůžete splést. OK, doufám, že se vám tahle recenze líbila, klikněte na like, jestli jo, klikněte na dislike, jestli ne, klidně nám napište do komentářů, co na tenhle stroj říkáte a uvidíme se zase někdy příště. Tak ahoj.